Čo to máš? 10 000. Jak to mám? Jak Mikuláš? Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ale musíš mě namalovat. Gramatiku vůbec. To není normální. Tohle napsat, tak jsi debil, podle mě. Čížko, vystupujte vpravo ve směru jízdy. To není možný. No, to bych mohl. Já jsem bohatý. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Když se tady do 10 minut nebo 36 diváků, tak zapínám na trova, seru to. Příští stanice, Ládík. Ládík. Co máš dělat?